Dobrý večer. And thank you very much, Tomáš, for the introduction and for the invitation to be here in Prague this evening. It really is a wonderful privilege to be here. Já moc krát děkuji i Tomášovi za přivítání. Jsem moc rád, že můžu být v Praze. Je to pro mě velká výsada. A děkuji za pozvání sem. Artificial intelligence, or AI, has transformed the modern world in many ways. Umělá inteligence, nebo AI, budeme používat i tuto zkratku, náš svět výrazně změnila. It has impacted our daily lives as well as science and technology, and no doubt will continue to do so in the future. Změnila náš běžný každodenní život, změnila vědu a technologii a určitě bude tyto oblasti proměňovat i dál. It's also a fascinating time to be alive and to explore these kinds of questions that are raised by AI. Je to fascinující doba, je to skvělé období, ve kterém můžeme žít a můžeme více studovat a věnovat se těmto otázkám a uvědomovat si, co jsou zač. The physicist Max Tegmark, in his book on AI, says that this is the most important conversation of our time. Fyzik Max Tegmark ve své knížce věnované právě otázkám AI říká, že to je prostě skvělý období. It raises very important ethical questions about how we use the technology at present and in the near future. Jsou to věci, které vyvolávají řadu i etických otázek o tom, jak budeme tuto technologii využívat v dnešní době i v budoucnosti. It also raises profound questions about the future direction of life and humanity on Earth. A taky to vyvolává řadu otázek ohledně budoucího směřování života na Zemi. And indeed he speculates in terms of life throughout the universe and not just here on Earth as well. A samozřejmě spekulují o tom, že to nemusí být nutně život jenom tady na Zemi, ale může se jednat o život v celém vesmíru. It also raises profound questions about us. Who are we? Are we anything more than just sophisticated robots ourselves? A samozřejmě to také vyvolává otázky ohledně toho, kdo jsme my. Nejsme tak náhodou jenom docela sofistikovaní roboti, anebo jsme něco víc? And of course the question then that I want to focus on this evening is whether AI could become conscious. A dnes se chci také soustředit na otázku, zda se umělá inteligence může stát vědomou, zda může nabít vědomí. So I wonder what comes into your mind when you first think of AI. Co vás napadne jako první věc, když se řekne AI? Perhaps it's a robot or a self-driving car that interact with their environments. Možná je to robot nebo takové to samoředitelné auto, tedy věci, které reagují se svým okolím, se svým prostředím. But of course we've also become aware that AI is used in all sorts of ways that are perhaps less obvious. Ale víme taky, že umělá inteligence existuje a funguje i v jiných oblastech, kde nás to možná takhle jako prvoplánově nenapadne. In search engines, in social media, in intelligent agents or personal assistants, all of these kinds of technologies. Jsou to různé webové vyhledávače, takový ty doporučovací softwary a nebo takový ty osobní asistenti v počítačích. And also, of course, in terms of recommendation systems, so when you watch a movie or buy a product, you are typically recommended more products or movies. Taky jsou to právě ty doporučovací algoritmy, takže když se koukáte na nějaký film, tak vám to začne doporučovat filmy podobného druhu, anebo když si koupíte nějaké zboží, tak zboží podobného druhu. And of course we have OpenAI's ChatGPT, which of course we have all heard about, I'm sure. A potom je tady od OpenAI onen proslulý ChatGPT, o kterým jsme už všichni určitě slyšeli. And it has certainly raised some interesting questions. I know many people who have been skeptical about what AI could achieve have now become convinced that actually maybe it can do more than they thought. No a taky spousta lidí, kteří byli původně jakoby skeptičtí vůči tomu, co může umělá inteligence umět, tak začínají být tak trochu více otevření k tomu, co je možné. So let's think about the nature of artificial intelligence and so what exactly we're talking about this evening. Pojďme se bavit o povaze umělé inteligence. O čem se tady vlastně bavíme? Of course, the idea is that AI will solve problems that would normally require human intelligence.
Ta základní myšlenka je, že umělá inteligence by měla být schopná vyřešit problémy, které normálně si vyžadují lidskou inteligenci, lidský mozek. But here it's important to distinguish between two types of AI, narrow AI and general AI, or AGI, as it's sometimes called, artificial general intelligence. Tady ale musíme rozlišovat mezi dvěma typy umělé inteligence. Mezi takzvanou úzkou umělou inteligencí a mezi, řekněme, umělou inteligencí obecnou, nebo AGI, jak je to často označováno, tedy umělá obecná inteligence. So narrow AI will address a specific problem. We might think of medical diagnosis as one such problem that an AI system could focus on. Ta úzká inteligence se soustředí na jeden konkrétní problém nebo jeden konkrétní obor. Třeba v medicíně je diagnostika nějakého problému, který prostě tohleto umí. A self-driving car is focusing on another problem. It deals with that, but it won't be able to carry out medical diagnosis. A nebo třeba to samoředitelné auto, to se soustředí na jinou oblast, jiný problém, se kterým si dokáže skvěle poradit, ale neporadí si třeba s medicínskou diagnózou. AGI, on the other hand, purports to solve a whole range of problems at a level similar to humans, and so sometimes it's referred to as human-level AI. Ta obecná umělá inteligence, nebo umělá obecná inteligence, přesně řečeno, ta by měla být schopná naopak řešit celou širokou škálu problémů a otázek. Někdy se o ní mluví jako o inteligenci na lidské úrovni, umělé inteligenci na lidské úrovni, protože by měla na věci reagovat právě podobným způsobem jako člověk. Of course, we don't have AGI yet, but of course there's a lot of discussion about how far AI will go in the future. Tu AGI zatím nemáme, ale samozřejmě vedou se různé diskuze o tom, jak daleko vlastně může ta umělá inteligence zajít. So let's focus first of all on narrow AI for a moment or two. Podívejme se na chvíli na tu úzkou umělou inteligenci. Narrow AI has achieved an awful lot, and so here are some news items relating to some of the successes of medical diagnosis. Ta umělá inteligence úzká, ta už vlastně dosáhla řady úspěchů a například v medicíně se prosazuje velice dobře a tady máte titulky článků, které se toho týkají. So in some cases, AI is as good as some of the world-leading experts, for example, in terms of particular types of eye disease. V některých případech, konkrétně například u jednoho typu, řekněme, onemocnění oka, už je ta umělá inteligence, řekněme, na úrovni nejlepších lidských odborníků. And one can easily see that there are huge benefits to AI in areas like this, as well as in many other areas of science and business and so forth. A vidíme, že i v této oblasti, anebo třeba ve vědě, v biznisu, může mít umělá inteligence velmi velký přínos. Of course, there are some questions that AI technology raises as well, which we can also consider. Technologie umělé inteligence samozřejmě vyvolává také určité otázky, o kterých bychom měli uvažovat. Můžeme uvažovat. So, for example, concerns have been raised about the use of AI in warfare, automated systems taking part in lethal action in war. Objevují se otázky ohledně používání umělé inteligence ve zbraňových systémech, kdy se ta zbraň rozhoduje, co bude dělat a podobně. At present, there is a human involved in these decisions. AI might be providing a lot of the information, but a human will make the final decision. V současné době samozřejmě to člověk, který učiní to finální rozhodnutí. Ta umělá inteligence mu poskytne spoustu různých dat a informací, ale je to člověk, kdo rozhoduje. However, there are serious concerns about how far this will go with these autonomous lethal systems. Ale objevují se samozřejmě otázky a pochybnosti ohledně toho, jak daleko to může zajít právě v těchto automatizovaných nebo autonomních už zbraňových systémech. And there are also important ethical questions surrounding the use of AI for surveillance purposes, in terms of privacy and in terms of jobs. No a taky se objevují otázky ohledně používání AI řekněme v dozoru, v dohledu nad lidmi, ve sledování lidí. Právě jsou to otázky soukromí, ale otázky taky týkající se profesí a práce.
And so, for example, there's been a lot of talk about ChatGPT and its implications for various professions. Asi jste zaregistrovali, že se uvažuje nebo mluví o aplikaci nebo funkci ChatGPT a o tom, jaký vztah má k různým profesím. For example, on the list of 20 professions, jobs such as travel agents, news reporters, and technical support have all come into this category. ChatGPT a podobné aplikace ohrožují určitá zaměstnání a na seznamu ohrožených profesí se například objevují cestovní kanceláře, nebo tedy ti, kteří zařizují cesty, jo, cestovní agenti, zpravodajské služby ve smyslu reportérů, tedy těch, kteří píšou reportáže, anebo technické podpory. And I'm sorry to say, there might also be a concern about translation. A taky my tlumočníci a překladatelé jsme na seznamu ohrožených druhů. But it is not just translation. I thought that those of us who teach computer science and artificial intelligence might be spared, but tutors are also on the list. So maybe we should be concerned as well. Ale jak si se ukazuje, myslel jsem si, že my, kteří vyučujeme počítačovou vědu a umělou inteligenci, že se vyhneme této hrozbě, ale i naše postavení je docela ohroženo. And I've checked out GPT myself in terms of writing code, and so some students have been concerned about the future of software development as a career. A protože se zdá, že ChatGPT by možná měl umět napsat i počítačový kód, tak zde mohou i zde přítomní studenti začít přemýšlet o tom, zda budou v budoucnosti potřební. I don't think we're going to be replaced just yet, but there are serious questions to consider about the future of work. Samozřejmě nemyslím si, že budeme nahrazeni hned a v nejbližší budoucnosti, ale do budoucnosti jsou rozhodně určité otázky a určité pochybnosti. Will we all just have loads of free time whilst AI does all our work for us? Třeba bychom mohli mít spoustu volného času, když za nás všechnu práci odvede umělá inteligence. And would that be a good thing? Byla by to dobrá věc. So these are some of the challenges that face us, and there are others as well in terms of the ethical issues raised by artificial intelligence. Tak to jsou některé ty výzvy, některé ty otázky, kterým čelíme, ale samozřejmě další otázky se potom pojí s etikou. And so, for example, on the issue of jobs, there's also speculation that, of course, new jobs will come in to take the place of the ones that have been removed. But we don't really know exactly how these things are going to work out yet. Samozřejmě, co se pracovních pozic týče, tak se uvažuje o tom, že ty pracovní pozice, které budou vlastně zrušeny nebo nahrazeny, tak určitě budou nahrazeny nějakými jinými pozicemi. Ale ve skutečnosti zatím nemáme představu, nevíme. So there are plenty of things to think about in terms of just narrow AI. It already raises a lot of questions, but it is not our focus this evening. Ale už u té úzké umělé inteligence máme spoustu otázek a spoustu, řekněme, bodů, které vyvolávají určité obavy. Ale to není dnešní téma. What about artificial intelligence or human level AI? Is this achievable? Dnešní otázka nám zní, zda je možné dosáhnout umělé inteligence na lidské úrovni. Roughly speaking, two different kinds of approaches have been proposed for how AGI might be achieved. Jsou navrhovány, řekněme, dva postupy nebo přístupy, jak je možné dojít k této umělé inteligenci na té obecné nebo lidské úrovni. One of these is whole brain emulation, the idea basically being that we humans are presumably intelligent, so if we could emulate the human brain, we could produce an artificial type of intelligence. Jeden přístup mluví o vlastně emulaci lidského mozku. My jako lidé se tedy považujeme za bytosti, které by měly být inteligentní, takže když budeme nějakým způsobem emulovat a napodobovat fungování našeho mozku, mohli bychom dojít k umělé inteligenci. But this is an enormously challenging problem given the complexity of the brain and the difficulty in mapping it at the level of detail that would probably be needed. Ovšem tenhle ten přístup, tenhle ten úkol je velký a velice složitý, když si vezmeme, jak složitý je vlastně lidský mozek a jak složité je vůbec zmapovat veškeré oblasti jeho fungování.
An alternative approach would be an engineering one, and this would be to extend the sort of current approaches that are used in AI. Druhý přístup je, řekněme, inženýrský a to jsou ty přístupy, které při rozvoji umělé inteligence používáme dneska. Some of these are inspired by how the brain works, but they're not trying to emulate the brain as such. Některé jsou inspirovány tím, jak funguje lidský mozek, ale nesnaží se ho napodobit se vším všudy. So for example, with our modern techniques of machine learning and reasoning and so forth, the idea would be to extend these and integrate them to achieve AGI. Dívají se odborníci na způsoby, jakými se učí stroje, že strojové učení, dokazování, uvažování a snaží se tyhle ty postupy rozvíjet dál a integrovat je. A cílem tedy má být to obecné, tedy AGI. So it might be worth making a comparison with the history of aviation here. Můžeme se podívat pro příklad pro srovnání na dějiny letectví. Trying to achieve success in aviation by replicating how birds fly was not very successful. Když se lidé pokoušeli naučit se létat tím, že napodobovali způsob, jak létají ptáci, tak se jim to příliš nedařilo. In fact, it seems that only recently has there been much success in that approach. Myslím, že teprve v poslední době se začíná dařit prostě létat tím, že se napodobuje způsob létu ptáků. A much better approach was developed and has clearly been very successful. Byl vymyšlený jiný způsob, úplně jiný způsob a jak se ukazuje, velice úspěšný. So similarly with artificial intelligence, trying to replicate how it's done biologically is not necessarily the best approach. A stejně tak u umělé inteligence. Snažit se jak si replikovat to, jak inteligence funguje u biologických bytostí, nemusí být nutně nejlepší přístup. Of course, if we develop artificial intelligence at this general level, a further question is just how far this will go. And there has been a lot of talk about superintelligence and the so-called singularity as well. Pokud se nám podaří vytvořit nějakou takovou obecnou umělou inteligenci, tak samozřejmě se objevují otázky, jak daleko to může zajít. Objevují se otázky nebo prostě myšlenky týkající se superinteligence a něčeho, čemu se říká singularita. Stuart Russell in his book Human Compatible considers 5 possible scenarios that would have a huge impact on the future of life on Earth. Stuart Russell ve své knížce Human Compatible, tedy kompatibilní s člověkem, zvažuje 5 možných scénářů toho, co může být. You can read them in English on the screen, but they will also be interpreted here for you. Můžete si je přečíst, pokud umíte anglicky, a všem ostatním je přeložím. První možný scénář, všichni zemřeme, náraz asteroidu a podobně. Druhý, budeme žít na věky, pokrok v medicíně, nějaké medicínské řešení. Třetí scénář, vymyslíme, objevíme způsoby, jak cestovat rychleji než světlo a dobudeme celý vesmír. Scénář číslo 4, navštíví nás superinteligentní cizí civilizace, mimozemská civilizace. A za 5, vymyslíme superinteligentní umělou inteligenci. Russell highlights the last one as being the most important and relevant because if it is successful, it could help to avoid catastrophes and bring about benefits in various other ways. Stuart Russell tady ve své knížce obhajuje, hlavně nebo nějakým způsobem propaguje ten poslední model, poslední scénář, protože vlastně díky němu bychom se mohli vyhnout určitým katastrofám nebo nějakým způsobem vyřešit a může to mít pro lidstvo taky velký přínos. One question, of course, is whether this will be a good thing and what will the consequences if this happens. And there's no consensus yet, of course, as to whether it will happen, but if it does, what will be the implications for humanity? Samozřejmě vyvolává to určité otázky, jestli vůbec na takovýto scénář dojde, jestli je možný, aby se to stalo, ale zatím se lidé ani odborníci se ani neshodnou na tom, kdy se to stane, nebo zda se to stane, ale pokud se to stane, tak to samozřejmě bude mít velice zásadní důsledky a dopady.
One is the scenario that is very common in science fiction that AI takes over the world and replaces us as human beings. Ve sci-fi máte spoustu typů nebo spoustu případů toho, kdy umělá inteligence vlastně převezme vládu a prostě lidstva se zbaví a nahradí lidstvo. A second is that we somehow manage to coexist with AI and avoid the problem of a loss of control. Druhá možnost je, že se nějakým způsobem naučíme s umělou inteligencí koexistovat a víceméně se vyhneme tomu problému, kdo bude vládnout komu. And of course, this is already a concern about how AI technology might develop. I think we already need to think about how much control we give to AI. A myslím si, že to už je věc, kterou řešíme v dnešní době. Už dneska přemýšlíme o tom, kolik kontroly nad věcmi té umělé inteligenci umožníme. And so many AI scientists are concerned about these questions and want to ensure that AI is developed in a way that is beneficial for humans. A tak spousta odborníků se právě zabývá tím, jakým způsobem se rozvíjí a vyvíjí AI a hlavně hodně kladou důraz, přemýšlejí o tom, jak ji rozvíjet způsobem, který bude pro lidstvo prospěšný. A third possibility is that we actually merge with the AI. Humans and AI somehow get combined through the use of these new technologies. A třetí možnost je, že lidé a umělá inteligence se nějakým způsobem propojí, spojí, sjednotí. So Ray Kurzweil, who was the director of engineering at Google, he predicted that the singularity, when the technology far surpasses humanity, will occur by 2045. Ray Kurzweil, což byl ředitel technologií v Google, když právě uvažoval o onom fenoménu Singularity, tedy o tom stavu, kdy umělá inteligence dalece překročí to, co umí lidé, tak uvažuje o tom, že by k tomu mohlo dojít někdy do roku 2045. And he thinks this is a wonderful thing. He says we're really going to exemplify all the things that we value in humans to a greater degree. A jemu se tahle představa velice líbí a říká, že tímto způsobem budeme opravdu dávat jasně najevo a budeme příkladem všech věcí, kterých si u lidí ceníme, a to do mnohem větší míry. But others are much more concerned. Elon Musk considers AI to be our greatest existential threat. Jiní lidé jsou v tomto řekněme, podstatně opatrnější nebo až negativní. Elon Musk například považuje umělou inteligenci za jednu z největších potenciálních hrozeb. And in terms of this idea of AI and humanity merging, some people have raised concerns about the direction that brain-computer interfaces might take us. Když se mluví právě o onom propojení lidí a umělé inteligence, tak někteří odborníci právě tady nadnášejí onu otázku propojení lidského mozku s počítačovými interfejsy. The idea is that we could remotely control devices using brain signals without actually having to interact directly with the device. Jde o to, že je teoreticky možné kontrolovat různá zařízení. No, jo, už fungují. Vidíte, kdo má tady kontrolu. Je prostě možné kontrolovat různá technická zařízení čistě pomocí mozku, aniž bychom se museli něčeho dotýkat, aniž by tam byl prostě nějaký fyzický interface. And some of this technology has already been shown to work, for example, with patients with motor neuron disease, to be able to remotely send email, for example. Určité experimenty a určité úspěchy se zatím podařily například u pacientů, kteří mají poškozený mozek v těch místech, který ovládá motoriku, takže nemohou prostě třeba psát a byli tímto způsobem schopni napsat e-mail a odeslat ho.
And of course, this is very beneficial for somebody with that condition, but of course it does raise a further question about whether we all want to be using this sort of technology in the future. Is this the direction that we want to go in as human beings? Samozřejmě pro člověka, který je takto postižený, který má takovou nemoc, tak pro něj je takovýhle interface obrovský přínos. Ale otázka zní, jestli my všichni chceme být takto zapojeni a propojeni. But how might consciousness be relevant to all of this? That, after all, is the topic for this evening's lecture. Ale jak do toho všeho zapadá vědomí? To je ostatně téma dnešní večerní přednášky. Well, in terms of narrow AI, there is certainly no need for consciousness. Narrow AI can achieve its goals without needing to be conscious. U toho úzkého AI, tam v podstatě víme, že ta věc není vědomá a v podstatě, aby dokázala úzká umělá inteligence dosáhnout toho, co má za úkol, tak na to vlastně žádné vědomí nepotřebuje. One of the interesting things is that if AGI is possible, it may well be possible without consciousness as well. A zajímavé je, že pokud bude existovat AGI, to je ta obecná inteligence, tak nakonec může fungovat, může existovat, aniž by byla vědomá, aniž by měla vlastně vědomí sebe samé. What is important is what it does, its actions, and how it goes about those actions, not whether it has a conscious experience. To, co je tady důležité, je, aby uměla jednat, aby uměla prostě něco dělat, aniž by si nutně musela být vědoma toho, co dělá. But of course there is also the question as to whether AGI could be conscious. Is that even a possibility? Ovšem samozřejmě je tady otázka, zda vůbec ta AGI může nabít vědomí. Zda je to vůbec možné. Of course, then we might ask whether consciousness is relevant to this debate. If we could have this human-level intelligence without consciousness, why worry about the subject of consciousness at all? Ovšem potom samozřejmě vzniká další otázka, a to pokud může být umělá inteligence na, řekněme, lidské úrovni, aniž by měla vědomí, tak je vůbec otázka vědomí relevantní? But I think it's very important when we think about life, when we think about morality, about moral decision making, for example. Ale já myslím, že to je otázka velice relevantní, zvlášť když uvažujeme o životě jako takovém, když uvažujeme o morálce, o morálních rozhodnutích, etických rozhodnutích. Do we want non-conscious agents making significant decisions about moral issues? Chceme, aby entity, které nejsou vlastně, které nemají vědomí, aby přijímali zásadní rozhodnutí třeba v otázkách morálky a etiky. Also, as Max Tegmark writes in his book, without consciousness there can be no happiness, goodness, beauty, meaning or purpose. A jak píše Max Tegmark ve své knížce, tak tam říká, že bez vědomí nemůže existovat štěstí, dobrota, krása, význam nebo smysl. And he argues that the future of consciousness is even more important than intelligence, since that's what enables meaning. A taky říká, že budoucnost vědomí je ještě důležitější než inteligence, protože právě vědomí umožňuje význam nebo smysl. And so when we think about the future of life or AI in the universe, do we really want a scenario where we have AI, but there is no longer any consciousness? A když budeme uvažovat o budoucnosti života, světa, vesmíru, chtěli bychom dojít do budoucnosti, kde bude samá umělá inteligence, ale žádné vědomí. So let's then turn to the main focus. Is conscious AI possible? Tak se pojďme podívat na tu hlavní myšlenku nebo hlavní otázku dnešního večera. Je vědomá umělá inteligence možná? Well, of course, I started by doing what most of us would do these days, and I asked ChatGPT. Já jsem udělal to, co by dneska udělal každý dobrý vědec. Zeptal jsem se na to ChatGPT. So first of all, I asked ChatGPT, how are you feeling? Já jsem se ze všeho nejdříve zeptal této aplikaci, jak se cítíš. And the reply was...
A stroječek mi odpověděl, jsem jazykový model umělé inteligence, takže nemám pocity, jako mají lidé. Musím však říct, že správně funguji a jsem připraven pomoci vám s jakýmikoliv úkoly nebo otázkami, které máte. And then I asked ChatGPT, could AI become conscious? And I got quite a detailed answer. A pak jsem se GPT zeptal, může umělá inteligence nabýt vědomí? A dostal jsem poměrně komplexní odpověď. Já vám ji přečtu. Jako jazykový model umělé inteligence nemám subjektivní prožitek, emoce nebo vědomí. Umělá inteligence může pouze simulovat lidskou inteligenci a úkoly. Ovšem stále probíhá debata mezi odborníky o tom, zda umělá inteligence má nebo nemá potenciál k tomu, aby se stala vědomou jako lidské bytosti. Někteří odborníci tvrdí, že vědomí je produkt komplexních nebo složitých neurobiologických procesů, které není možné replikovat pomocí strojů, zatímco jiní jsou přesvědčeni, že vědomí je pouze výsledkem zpracování informací a proto je možné ho vytvořit uměle v rámci umělé inteligence. V konečném důsledku tato otázka, zda umělá inteligence se může stát vědomou, zůstává otevřená a není jasné, zda někdy skutečně pochopíme podstatu vědomí. So at least we know that ChatGPT isn't conscious. No, tak aspoň víme, že se nám ten stroj přiznal, že nemá vědomí. Or at least it says it isn't conscious. I mean, if it said it was conscious, would we believe it? Alespoň to tedy tvrdí. Ale co kdyby nám ten chat GPT říkal, že má vědomí, že si je vědom sebe samého? Věřili bychom mu to? So how might we approach this kind of question? And here I want to turn to Alan Turing. Jakým způsobem tedy zpracovávat tuhletu otázku? A tady se dostáváme k Alanu Turingovi. In a famous paper published in 1950, he set out to address the question, can a machine think? Ve svém známém článku, proslovém článku z roku 1950 vlastně nastolil otázku, zda mohou počítače myslet, nebo stroje myslet. But he said this question was too vague, so he proposed to replace it with what has become known as the Turing Test. Ale protože si byl vědom toho, že ta otázka je příliš vágní, příliš široká, příliš obecná, tak vymyslel něco, co je známé jako Turingův test. The idea is very straightforward. We have a human interrogator in one room, and in another room, separate from the interrogator, we have a human being, and in a third room, a machine. Ten princip je velice jednoduchý. V jedné místnosti máme živého člověka, který klade otázky. V další oddělené místnosti máme jiného živého člověka, který bude odpovídat na ty otázky. A ve třetí místnosti máme počítač, který bude odpovídat na otázky. The interrogator is then able to ask questions via text, and based on the answers, has to try to decide which is the human and which is the machine. Ten tazatel klade svoje otázky jakoby v textové podobě a na základě odpovědí, které bude dostávat do těch dvou zdrojů, musí určit, kdo je člověk a kdo je stroj. And the basic idea is that if the interrogator can't reliably distinguish between the two, then the computer is said to have passed the Turing test. If he can't distinguish, he cannot distinguish. Yes, that's right. Thank you. A samozřejmě jde o to, že pokud ten lidský tazatel nakonec nedokáže na základě odpovědí, které dostává, jak si spolehlivě říct, kdo je člověk a kdo je stroj, tak to znamená, že ten stroj prošel Turingovým testem. So is this a good test for intelligence? Well, the American philosopher John Searle thought it wasn't. Je to ovšem dobrý způsob, jak otestovat, že je něco inteligentní. Americký vědec John Searle si myslí, že to nestačí, že to není dobrý. And he proposed the Chinese room argument to try to show why. A aby vysvětlil proč, tak přišel s jiným experimentem, kterému se říká argument čínského pokoje. The idea is very straightforward. We have a man in a room with a rule book. With a man? Yeah, with a rule book. Oh, rule book, thank you. Máme místnost uzavřenou, v ní je člověk a ten má, řekněme, tlustý návod. At one side of the room, he receives input in the form of
characters written on pieces of paper. Na jednu stranu místnosti dostává prostě papírky, na kterých je něco napsané v čínských znacích. The rule book then tells him, based on a certain sequence of input symbols, to output another sequence of symbols. No a v tom jeho návodu, v té tlusté knižce s návodem má prostě napsáno, když dostaneš tuto řadu symbolů, pošli dál tuto řadu symbolů. It turns out that the input consists of questions in Chinese and the output, the corresponding answers to those questions in Chinese. Ukazuje se, že to, co on dostává, tak to jsou otázky v čínštině a to, co on posílá dál, jsou odpovědi v čínštině. And so this Chinese room could pass the Turing test in Chinese. A v tomto smyslu právě tenhle čínský pokoj, čínská místnost, by jaksi úspěšně zvládla Turingův test, kdybychom ho tedy dělali v čínštině. The one problem is that Searle says, I am the man in the room and I don't understand a word of Chinese. Ovšem Searle namítá, já jsem ten člověk v té místnosti a já neumím čínsky ani slovo. And so, although the machine is able to pass the Turing test, Searle says it has no understanding whatsoever. Searle říká, že i když tenhle experiment vlastně projde úspěšně Turingovým testem, tak to neznamená, že je tam jakékoliv porozumění čemukoliv. We might imagine an interpretation system working in this kind of way. Tímhletím způsobem si dokážeme představit překladatelský nebo překladový stroj nebo zařízení nebo program. I have my Android assistant here who is using a program to interpret English into Czech. Mám tady svoji androidní asistentku, která umí správně zpracovávat angličtinu do češtiny. The audio in English is fed into the system and the system then processes that to generate the right kind of output. Vstup v angličtině přichází do systému, systém ho správně zprocesuje, nějakým způsobem zprocesuje a na konci vystoupí český výsledek. If you speak Czech, then I will ask you to judge whether my Android assistant has passed the Turing test. Takže pokud umíte česky, tak samozřejmě můžete sami rozhodnout, jestli moje androidní asistentka tady zvládla Turingův test. But even if that is the case, Searle would say there is no understanding. Ale i v tomto případě by mohl Searle namítnout, že to, co je uprostřed, nic nechápe. Now, this argument has received a lot of criticism. Tenhle argument se setkal se spoustou kritiky. And there are various criticisms, various responses, and we won't take time to go through those. Objevuje se ona kritika, objevují se reakce na ně, odpovědi, ale nebudeme se tady zabývat. But it does seem to me to capture something of what is going on, at least with our current AI systems. Ale alespoň nějakým způsobem tohleto se dotýká těch otázek, které tady řešíme ohledně systému umělé inteligence. Consider a standard example that is used for machine learning to process images. Podívejme se na standardní způsob, jakým stroje a strojové učení řeší obrázky, zpracování obrázků. So we have loads of images of cats and dogs, and these are fed into the system, including the information that this image is a cat, that image is a dog, and so forth. Máme spoustu obrázků psů a koček, které prostě do toho systému nahrajeme a ke každému samozřejmě dáme popisku, toto je kočka, toto je pes. The system then does a lot of sophisticated processing, much more sophisticated than the rule book that the Chinese room had. Ten systém potom provede řadu, řekněme, úkolů, zpracování. To zpracování je podstatně složitější než to, co měl onen dotyčný nešťastník v případě čínského pokoje a jeho tlustého návodu k použití. Essentially, it's doing a lot of very sophisticated statistical processing. Je to v podstatě velmi složité statistické zpracování. And so we feed it another image, but this time don't tell it whether it is a cat or dog. And the idea is that the system will
give us the answer. No a potom do systému nahrajeme další obrázek a tentokrát do toho obrázku nedáme popisku, jestli je to kočka nebo pes a systém bude muset sám určit, o jaké zvíře se jedná. And the same idea works in medical images, for example, and using them for diagnosis. We feed in the images and then use them to try to make the diagnosis. A podobně to vlastně funguje v medicíně. Když se dělá vlastně diagnostika na základě nějakého prostě počítačového zobrazování, do toho systému je nahraná spousta dat a ten stroj potom z toho vybírá to, co má. But is there any reason to think that just because of all of this sophisticated statistical processing that the system really has understanding? Ale je nějaký důvod myslet si, že už díky tomu, že ten systém je schopný provádět velice složité statistické zpracování, máme důvod si myslet, že taky chápe, co dělá a o co tam vlastně jde. It seems to me that we have no reason whatsoever to think so. Já osobně si myslím, že nemáme důvod si to myslet. And so ChatGPT is right. Takže ChatGPT má pravdu. It really isn't conscious. Není si vědom, nemá vědomí. Well, now notice that I've brought in the word conscious there, and this is important because we've sort of moved from intelligence to consciousness. A teď bych se rád podíval na slovo vědomí, protože my jsme se nějakým způsobem přesunuli od pojmu inteligence k vědomí. So even if we were to grant that there is a certain kind of understanding that is achievable with AI systems, consciousness is another matter. I kdybychom snad se nějakým způsobem shodli, že určitá míra pochopení nebo porozumění je v systémech umělé inteligence možná, tak vědomí jako takové je úplně jiná otázka. And so here is a reason, I think, for thinking that an AI system couldn't be conscious. Já si vám dovolím vysvětlit, proč si myslím, že systém umělé inteligence nemůže být vědomý, nemůže mít vědomí. If we approach it from the developer's point of view, we might ask, for example, a developer to try to produce an AI system that can act as if it had emotions. Kdybychom se na to podívali, řekněme, z toho inženýrského hlediska, můžeme požádat nějakého programátora nebo tvůrce takovýchhle věcí, aby tedy vytvořil systém, který se bude chovat, jako kdyby měl emoce. This, of course, is very, very challenging, but in principle, the idea seems feasible. Samozřejmě v reálném světě je tohleto velice, velice složitý proces, ale myslím si, že je možný. The developer knows on the basis of certain types of inputs what sort of outputs are desirable, and so in principle could develop such a system. Ten tvůrce ví, jaké vstupy jsou možné, jaké vstupy se dají zadávat a ví, jaké výstupy jsou žádoucí a na základě toho je schopen ten systém dát dohromady. But suppose we ask the developer to produce a system that not only acts as if it had emotions, but that it really would have emotions. Ale co kdybyste takového tvůrce požádali, aby vytvořil systém, který se nebude jenom chovat, jako kdyby měl nějaké emoce, ale co kdyby měl za úkol vytvořit systém, který opravdu ty emoce mít bude? Well, I think the developer will say, I have no idea how to do this. I can give statistical algorithms that will give the right outputs, but I don't know how to make it conscious. Ale myslím, že v tom případě vám ten tvůrce řekne, že tohle není možné, že si nemyslí, že vůbec tohle to jde. Řekne vám, no dobrá, já umím použít spoustu statistických procesů, statistického zpracovávání a tak dále, abych vám nabídl nějaký výstupy, ale vědomí nebo emoce to nedokážu. And so it seems to me that just by continuing to make more and more sophisticated algorithms, even to achieve AGI would not give us consciousness, or at least there would be no reason to think so. A tak si myslím, že i kdybychom používali stále složitější algoritmy pro provádění těch různých výpočtů a zpracování, i kdybychom se dostali k nějakým systémům AGI, tak přesto si myslím, že ještě zdaleka to se nebudeme bavit o vědomí. A myslím si, že ani není nutné bavit se o vědomí. What I'd like to do is briefly turn to a further question, and that is whether consciousness might be physical. Perhaps it's not computational, but is it physical? Otázka ovšem je tady ještě jiná. Je vůbec vědomí fyzické? Víme, že jako inteligence je věc výpočtu, ale je vědomí fyzické nebo nefyzické? Well,
certainly physical and mental phenomena seem very different. So if we think of consciousness as a clear example of a mental phenomenon, then at least at face value it seems very different. Víme, že věci, které jsou fyzické a věci, které jsou mentální nebo duševní, víme, že jsou to naprosto odlišné záležitosti. A tak prostě to vědomí, které máme spojené právě s tou mentální oblastí, je prostě něco diametrálně odlišného od věcí fyzických. Physical entities can have weight and size and shape and be described by physics. Věci, které jsou fyzické, ty mají nějakou hmotnost, velikost, tvar, je možné popsat pomocí fyziky. These things don't apply to mental phenomena like thoughts. Ale tohle neplatí o duševních procesech, jako jsou třeba myšlenky. Alternatively, thoughts can be experienced directly, whereas physical objects cannot. Myšlenky taky jakoby vnímáme nebo prožíváme napřímo, ovšem věci fyzické ne. So let's take an example. Just imagine yourself eating a nice pizza this evening. Uděláme si takový drobný experiment. Představte si, že teď jíte pizzu, dobrou pizzu. So you now, instead of thinking about the lecture this evening, are thinking, I would love some pizza. Místo, abyste tady uvažovali o přednášejícím, tak přemýšlíte o tom, že byste si dali pizzu. You can almost taste it already. Máte na ní strašnou chuť, úplně cítíte tu chuť v puse. And there is this subjective experience of desiring the pizza and knowing what the pizza would taste like. Je tam opravdu takový ten téměř fyzický pocit, že prostě toužíte velice po té pizze, přesně víte, jak bude chutnat. Now, this thought, I would like a pizza, doesn't have any weight or size or shape, and it's not described by physics. Ale tahle ta myšlenka, dal bych si pizzu, vlastně nemá žádný tvar, nemá to nic, co by se dalo fyzikálně popsat nebo zachytit. Now, the pizza, of course, itself does have all of those things, but the thought, I would like a pizza, does not. Samozřejmě samotná pizza má nějaké ty fyzikální vlastnosti, nebo fyzické vlastnosti, ale ta myšlenka na to, že bych si dal pizzu, vlastně ne. And so these two kinds of phenomena don't appear to overlap. A zdá se, že tyhle ty dva druhy fenoménů se nepřekrývají. But could science in the future explain mental phenomena on the basis of physical? Could neuroscience achieve this? Je ovšem možné, že by věda v budoucnosti někdy vysvětlila vlastně ty mentální jevy pomocí nějakých fyzikálních, neurologických, řekněme, projevů, třeba neurověda. So some people have made the following analogy. If you consider water, and you now take a particular molecule of water, H2O, it is not wet. Někdo nabídl následující, řekněme, myšlenkový experiment. Vezmeme si vodu. Když si vezmeme jednotlivou molekulu vody, H2O, but if you have a whole collection of water molecules, then it forms a liquid and has a property of wetness. Tak ta jednotlivá molekula není mokrá, řekněme. Ale když vezmeme celý soubor těchto molekul, tak nám to vytvoří něco, co bude mít vlastnost vlhká nebo mokrá. Could the same be true of the physical and mental? Individual particles don't have conscious experience, but maybe a whole collection does. A co kdybychom tohleto přenesli do sféry myšlení nebo vědomí? Jednotlivý atom, jednotlivá částice nebude mít nějakým způsobem vědomí, ale co když je těchto prvků, těchto částic dost, mohou nabít vědomí? Well, of course, it couldn't be just any collection. This chair presumably isn't conscious, but perhaps some collections, like the human brain, could have consciousness. Samozřejmě nemůže to být jen tak libovolný soubor částic. Tahle židle rozhodně vědomí nikdy nenabide. Ale co kdyby prostě to něco připomínalo lidský mozek?
But there seems to be quite a difference between the two scenarios. Ale myslím, že mezi těmi dvěma scénáři je poměrně velký rozdíl. Once you have all of the molecules of water, the property of wetness just seems to come along for free. It's kind of guaranteed by the properties of the molecules. Když si vezmeme vodu, tak když dáte dohromady dostatečný počet molekul vody, tak v podstatě ta vlastnost mokrosti se objeví sama od sebe. Je to prostě přirozený důsledek toho, co mají ty molekuly v sobě. But many people have argued that there is an explanatory gap in getting from the physical to the mental. Ale spousta lidí tvrdí, že právě existuje určitá propast ve vysvětlení mezi tím přechodem mezi čistě fyzickým a duševním, mentálním. The physical is concerned with function and structure. Ta fyzická část ta se zabývá strukturou a funkcí. But this doesn't seem to be adequate to explain that subjective experience. Ale zdá se, že to nestačí na to, aby to dokázalo vysvětlit jaksi subjektivní zkušenost, subjektivní prožitek. The experience of feeling pain or seeing the color red or tasting that pizza. Nedokáže to vysvětlit vlastně ten subjektivní prožitek třeba bolesti nebo toho, že vidíme červenou barvu, a nebo prostě toho, že máme chuť na pizzu. Where does all of this leave us in terms of an important question that we want to finish with? What is a human being? No a to všechno nás přivádí vlastně k velice důležité otázce, kterou uzavřeme dnešní přednášku, a to, co je to lidská bytost. The story so far is that there's a fundamental difference between us and artificial intelligence, and secondly, that there is this non-physical dimension to our existence. Zatím jsme došli k tomu, že mezi námi a umělou inteligencí je rozdíl. A za druhé, naše existence má určitý nefyzický rozměr. And I would suggest that this is relevant to considering how we might evaluate two competing worldviews. A myslím si, že to taky souvisí s tím, jak budeme hodnotit dva, řekněme, konkurenční světonázory. So on the left-hand side, we have the naturalistic or atheistic worldview that says matter is fundamental and the mind is derivative from that. Vlevo máme naturalistický nebo ateistický světonázor, říkali jsme mu kdysi materialistický, který říká, že hmota nebo materie je všecko, co tvoří základ všeho ostatního. On the right-hand side, it is mind that is fundamental. For example, the existence of God, and matter is derived from that. In the case of God, God is the creator of the material world. No a na druhé straně máme názor, který říká, že základem všeho je mysl, z toho se potom odvozuje hmota, tedy mysl, například boží mysl, a je tady právě myšlenka Boha, který potom stvořil hmotu a stvořil svět. And there have been many intelligent people on both sides of this debate who have embraced each of these worldviews. A u obou těchto světonázorů najdeme řadu zvučných jmen. Prostě na obou stranách jsou lidé, kteří přijímají ten či onen světonázor. But I would suggest that our considerations this evening, that there is this fundamental difference between us and AI, that we are not fundamentally computational, and secondly, that there's this non-physical dimension to who we are, points towards the right-hand side. A já si troufnu ale tvrdit, že právě na základě toho, o čem jsme se bavili, o tom, že mezi námi a umělou inteligencí je velký rozdíl, že člověk není jenom prostě výpočetní stroj a že prostě máme i tu nefyzickou dimenzi v životě. Tak podle mě právě všechny tyhle ty prvky naznačují, že spíš ten pravý sloupeček má víc něco do sebe. Of course, there are many other considerations that would need to be taken into account, but at least in terms of what we have discussed, I think it pushes us over in that direction, that there is something fundamental about mind. It isn't just derived from matter. A samozřejmě existuje spousta dalších faktorů a dalších věcí, které nás jaksi vedou k uvažování spíše tím směrem doprava. Jsou to věci, které nám říkají, že základem prostě je spíše mysl, není to čistě hmota.
And if we consider a specifically Christian viewpoint, which is the perspective that I adopt, then I think it's helpful to think of the Christian view of humans as being made in the image of God. A teď si dovolím tady jenom ukázat křesťanský světonázor. To je něco, co já považuji, čemu já věřím. Říká vlastně, že lidé jsou stvořeni k božímu obrazu. And if that's right, it's the basis for who we are and for our values and for the meaning and purpose of our lives. A pokud je to pravda, tak je to taky základem vlastně toho, kým jsme, jaké máme hodnoty, jaký je smysl a účel našeho života. It also means that there's a uniqueness about humans distinct from other physical entities and indeed from the animals. A vyplývá z toho taky, že na lidech je něco prostě jedinečného. Je tam něco, co člověka odlišuje od všeho ostatního, od zvířat, od věcí, od rostlin. And it's also universal. It applies to all people everywhere. A je to něco, co je univerzální. Platí to pro všechny lidi všude na světě. Which is why it provides the basis for values. Což je právě něco, co potom i tvoří základ hodnot. Interestingly, if you try to explore this further, what exactly is this image of God, then that raises various theological questions. Samozřejmě, pokud se tím chcete zabývat více a chcete nějakým způsobem se podívat na to, co to znamená ten boží obraz, tak dojdete k různým zase myšlenkám. And broadly speaking, there are three views. The first of these is the substantive view, that there is something, some particular feature of who we are, our reason, our free will, or something of that kind, that means we're made in the image of God. Ten jeden z pohledů, ke kterým můžete dojít, ten je vlastně pohled, řekněme, substance, nebo rozumu, nebo důvodu. V podstatě říká, že v nás, v lidech, je něco, řekněme, rozum nebo svobodná vůle, něco, co ukazuje, že jsme stvořeni k božímu obrazu. The second is a functional view, that it's about our responsibilities, that we are made as responsible agents. Druhý pohled je, řekněme, funkční. Říká, že my lidé jsme stvořeni, jsme vytvořeni jako bytosti se zodpovědností. And the final one is a relational view, that it's about our relationships with each other and, from a Christian perspective, with God. That is what makes us unique. A třetí pohled říká, že jde hlavně o vztah, že my lidé jsme stvořeni pro vztahy mezi sebou navzájem, pro vztah s Bohem. A právě to nás činí jedinečnými. As an aside, for those who are interested, there's a very interesting book by Noreen Hertzfeldt, In Our Image, that explores these issues in the context of AI. Pokud by vás to někoho zajímalo, tak právě vyšla velice zajímavá knížka, kterou napsala Noreen Hertzfeldová a právě se věnuje těmhletěm otázkám ve vztahu k umělé inteligenci. And she looks at how different approaches in AI actually could be related to these three different views of what it means to be made in the image of God. A probírá právě nejrůznější přístupy k umělé inteligenci a o tom, jakým způsobem by právě mohli nějakým způsobem se vztahovat k těmhletěm třem přístupům nebo názorům, pohledům. The idea being that we are really making AI in our image. V podstatě jde o to, že my vytváříme umělou inteligenci ke svému obrazu. But which of these three views is correct? Který z těchto tří pohledů, názorů je správný? Well, it seems to me that actually all three of them have something going for them. No, já sám za sebe si myslím, že každý má něco do sebe. And indeed that they relate to the discussion we've been having this evening. A souvisejí i s tím, o čem se dneska bavíme. First of all, the substantive one seems to relate to there being this non-physical dimension to who we are. A to takto. Ten substantivní pohled poukazuje na to, že to, kým jsme, má zároveň nějaký právě ten nefyzický rozměr. While the functional one, the idea that we are responsible agents, and also the relational view, seem to fit with this idea that there's a fundamental difference between us and AI. A onen funkční pohled, který tedy říká, že jsme zodpovědnými entitami a zároveň ten vztahový pohled nám připomínají, že my se zásadním způsobem lišíme od umělé inteligence.
And so I would say that these considerations about the nature of AI and where it might be going actually correspond quite well to the Christian view that we are made in the image of God. A já myslím, že všechno to uvažování o tom, co je umělá inteligence a kam směřuje, poměrně dobře odpovídá právě tomu našemu uvažování o tom, že, nebo ta myšlence, že jsme stvořeni k božímu obrazu. So I hope that has given you some food for thought and that perhaps you may have some questions then. Tak doufám, že jsem vám dal nějaké náměty k přemýšlení a že k tomu budete mít i nějaké otázky.